Takže lidi, já vás tímto zdravím od nového videa. Dnes to bude z hry Minecraft. Dnes jsem založil nový Minecraft svět. Už po třetí. Poprvé jsem chcípnul na to, že spanu fakt jako na debilním místě. Je, že jsem spadl prostřed, jo, šutrovýho kolíku. Prostřed obří kejvky. Nebyla šance tam dostat, tam to nějak dostat. Tak jsem to lívnul, jsem založil reset, spal v kejvce. A teď jsem zkusil třetí a vyšlo to. Že uvidíme, jestli tady přežijeme už díl. Si půjdu někam tam. A tím směrem bych šel. Samozřejmě, cheaty nemám, klidně můžu ukázat. Tohle je všechno, co tak můžu napsat do chatu. A to má každý single. Uvidíme, jak to... Super, na co ubírám. Hele, iglu. Hele, kejvka. No takhle nějak ten kolik vypadal, akorát, že ta kejvka byla až pomalu 5 roku. Potom si tam spustíme vodu, protože potom nám to prostě nepůjde. Nejdřív to iglu. Je tady? Super. Jako všechny věci odsud vezmu a zkusím se kouknout do podzemí, jestli něco nebude. Ani hovno. Sebe. Čem netopírat, to se mi zatím nelíbí. Znamená, že poblíže kejvka. Zukratám. Jaha, kejvka. Tak tohle to mi úplně moc nevyšlo. To přiznávám, že ten plán mi úplně jako nevyšel. Tak tuším, tam bude postižená generace, protože to je klubo hned do ty kejvky. Oni úplný hovno, stejně jako vy lidi, takže... Pok, a já ne? Trošku to rašuju, to přiznávám.
Zapomněl, že jsem na Discordu. Omlouvám se. Velice se omlouvám. Až. Nic moc. Sedm ironu, to je good start. Mě to tady igluje úplně na hovno. Beru na vědomí. Takže jdeme pro zkomováta. Pláně se nelíbil. Nechci, abych spíš šel tu napřed, tady máme šance na dobrou vesnici. Kdy nám to vyšlo, našli jsme tady vesnici. Se trošku laguje. Máme FPS, máme 70 FPS. Já mám dobrý počítač, no mám docela, ale voce. Já mám dobrý počítač, že mám na hovno Wi-Fi. Bohužel. Ne, hloubš nechci. Naštěstí se mi jako životy normálně regenerujou, že? O to se bát nemusím. A ano, všimli jste si, nejsem úplně nejlepší v PvPčku. Jsem docela trotl. V hardcoreu jsem nikdy nepřežil třeba na 10 dní, takže tomuhle taky ne. Takže moc velký naděje. Tak vezmeme tohle a jdem do prdele. To na chvilku postačí. Já ty vlci se mi líbí, jo. Mně sere, že nemám kosti. No jak jste si možná všimli, nemám origo, mám T-Launcher. Protože jsem chudej a nemám na to prachy. Vlastně mohl bych začít streamovat, ale... Co? Kdo by mi tam přišel? Docela nikdo. Docela dost pochybu, že i na tomhle videu bude hodně zhlédnutí. Budu rád, když tam bude třeba 10. Máme lava pool, to je nám teď docela kovno, před nedru ti nejdu ani za hovno. Dokud nemám aspoň full iron, tak ti do nedru nejdu. Začíná noc, to není dobrý.
Co mi zatím moc nelíbí. Nechal jídlo. Nebych potřeboval fakt najít nějakou vesnici nebo něco. Jinak není to family friendly kanál. To vám říkám rovnou, že tady nečekejte ode mě, že tady budu mluvit slušně. S klukama, neboli se Sablata Crew, budeme natáčet i věci jako CSK, tam se u toho hodně docela nadává. Hezky s výhledem na západ slunce se vyspinkáme. Ještě nemám žádný armor, takže nebudu cestovat v noci. Nesnáším tyhle lesy, protože tady já nevím, jestli se tady vůbec můžou spawnovat vesnice. Ale mám takový blbý pocit, že asi ne. No i tak, ty vesnice jsou docela vzácný. No i jungle temple nebo iglu s tím vchodem, jak na začátku, ale aspoň aby tam bylo je to podzemí. Jako tohle jsem najít nechtěl. Prdele. Tak ano, ten díl bude spíš jako o startu, že jako nějak se pokusíme začít. Doufejme, že i přežijeme, najdeme místo na zabydlení a něco i postavíme. Hele, takhle, sorry, nejsem vle Jakary nebo vle Gamer nebo Pedro, vle, kteří fakt jakože to tryhardili, že jako Pedro na svém hardcore světě. Jasně, mám to nazhlídnutý celý, ale takový stavby tady ode mě nečekejte. Není to nic moc hardcore svět. Prostě se tady pokusím vydržet co nejdýl. Tak, přežili jsme první den. To je u mě zázrak. Jako někdy bychom mohli zandat i hardcore set, ale s cheatama. Že stáhnu cheaty něco, nevím, Meteor, Burst nebo něco takového. Já nevím, jestli, já nevím, jak se jmenuje ten druhý Burst, možná asi. Nejsem si teď jistý, to promiňte. Já znám jenom tak Meteor. Lodička, aha. Jsem rád, že jsem tu kameru oddělal. A tam vidím další, perfektně. Nejvíc OP stavba je asi Eagle. Ojojoj. Takže rovnou budeme mít možná i diamanty na začátek. Tak. A teď F3.
Kde jsou tam ty hovadiny? Sorry, já se to na tom nevyznám. Protože to musí být 9 ty bloky. A já musím si nejdřív, kde ty bloky jsou. A tady, já už to vidím. OK. Já asi vyhodím. Tohle to teď nepotřebuji. Tam nějak by měla být ta druhá. Jo, už ho vidím. To je celá. Že najdu loď na pláži, tak by to bylo pro mě ideálka, protože já bych si opravil a bydlel v ní. Plážové lodě jsou docela psáci. Já už jsem je našel. Dost se že nemám Optifine. Jak už natáčíme. Patnáct minut. A vypadá, že za chvilku asi bude konec videa. No, tam to není špatná věc. Já myslím, sapling nemám, kurva. Takže zabydlet se takhle na ostrově. Mně to upřímně nevadilo. Mně by se takovýhle život líbily. Zničení by se nemusel dostat tak špatně. Aha, to není ostrov. Tak to nic. To je fakt jako nějaký malinký ostrov, ať mám fakt jako challenge. I by tam ten ostrov byl celý potopený, já se okolo něho vyvýším trošku. A udělám si tam třeba šutrový základy z toho. Tam mít fakt jak třeba taky mini hotel. A pevnost na vodě. No něco takovýhleho. Tam máme i šipku, to se může hodit.
Tohle to by se mi upřímně líbilo. Ale chtěl by to korálový útesy. Poch, tam je village. Není tam to další loď? Mora, co je tohleto za zátok? Divnou. Je village, tam máme 2 lodě. Lidi, našli jsme asi místa na zabydlení. Tohle video nebude sestříhaný. Je mi jedno, že tam dostane klidně žlutý dolar v nebo prostě za copyright songy, nebo co. To uprdala. Nejsem family friendly kanál, takže slova docela kašlu. Pro příště asi bych tady udělal základy tohodle na tom ostrově. Uděláme si tam... Asi si tam převez... Nejdřív si to trošku zvětšíme. Nahodíme si tam dřevo. A tady kovárna, výborně. Dáme si tam dřevo, zvětšíme si to, potom si tam doneseme villagery. Natěžíme se aspoň na full iron. A tohle to mi to dost usnadnilo. Tak. A rovnou se jdeme vyspat. Tak, lidi. Já se tím s vámi asi rozloučím. Uvidíme, jak to dopadne to video, jaký bude mít úspěch. Asi budu teď chvilku přetáčet. Je, do prdele. Si chvilku teď budu přetáčet, takže si nebudu číst, nestihnu si teda přečíst komentáře. Ale doufám, že se vám bude líbit ten content. Tohle tom stylu. Já vidím, že nepotřebujeme ani těžit ten full iron, protože už ho rovnou máme. Výborně, že máme už i na full iron. A máme půlku nether portálu, což je dobrý. A 2 gold ingoty, to taky nemusí být špatný. Asi v příští epizodě bych fakt šel... Omlouvám se. Bych šel asi na to, že uděláme nether portál. Půjdeme do netheru. Možná to je zpříčka. Na water briefing použít, což se může hodit pak na stavbu. No a tímto se s vámi tady rozloučím. Takže lidi, já se tímto s vámi loučím u tohohle dílu. Doufám, že jste si ho užili a čau.